Dobrý den, dámy a pánové. A dneska vám ukážu za mě nejvíc oblíbený skin na Crowa. Sice osobně Crowa nemám, ale jako musím, já vám to chci ukázat. Tak, to je Crowa. Don't mess with my crew! Jo, já se odemykám, protože chci. Normální Crow bych hodnotil takových 7 z 10. Ten Crow bych hodnotil takových 6 z 10. I always get my mark! Bone bych hodnotil takových 9 z 10. Ten se mi osobně hodně. Ty máme Crow. Ten se mi hodně. My crew. Sleep on the fishes. It's full of rat. And we're rolling. Let's settle this beef. Doufám, že se vám moje hodnocení líbilo a čau.